Vidíte u další nahrávky u Bitva o Vesnot. Šipkama se to hejvalo? Ano, šipkama se to hejvalo. Se mnou je to mamu. Léčitele, okay. Please. Ty seš tam na vesnici s tím, kde píšeš to léčitele, nebo ne? Spojenecká vesnice, kopce sice, ano. Jo. Tam jsem s tím léčitelem. Ten by to měl být. To mi může zaútočit. To ještě přežiju, ale tady to bude trochu horší. Jo, ze zhora tam do mě jdou nějaký podtobory, já se musím rozkoukat tady. Já se musím posunout stromovce a můžeš vlastně jít. Já se musím taky zase trošku naučit s tou hrou. Takže já se tady zorientovávám právě. Taky. Takže tady... tady tohle hajzla. U tebe skoro nikdo teď v podstatě není, ne? Nebo... No, mám to vlastně dá se říct skryty. Takže ne. Protože já tady mám celkově kolik raz. Jedna fronta, druhá fronta, jedna budoucí fronta. Tady mám celkově 4 de facto fronty. Dvě aktivní, dvě zatím neaktivní. Protože vlevo mi tam jde troll na ten most, to je tady další fronta. Fronta, vlevo od toho mám 4 jednotky, kde nahoře je další, ne troll, co to kecám, požírač mrtvých. Vypadá jak trollové skoro. Pak tady mám naprosto krizovou situaci, kde už jsou tími opravdu zraněni a nechci o ně přijít, jako. A ještě pod tím je vlastně, jo, pod tím je ještě jeden, kde potřebuju tvoji pomoc s ním sundat ho, to je lučištník proti mým spalovači. Já vidím, dívám se na něho. A tam ty nahoře nevím, jak udolám, protože oni jsou na blízko, 9-2 meč. A já tam mám plachtícího, který, no, spíš na dálku, je hodně slabý. A bojovníka, to mi to teoreticky měl ustat. Jo, příští tak už se tam konečně dostanu s... se svým hlavním do toho středového, konečně. Snad ti nebudu zavazet, snad ti nezavazím. Ne, nezavazíš, teď to vyjde akorát. Když se podívám, všechny vesnice tady zabrané jsou. Super. Můžu já tu končit kolo, ale nevím, já jsem na to hud, zase. No. Aha, já ty předtím říkal, že jsi na to hud, ty. No, mě to totiž nejde hejbat. Dobře, jak ukončit kolo, je to uložený, takže moje se ještě natáhu ty. Blikity blik, cink ty cink. Jsteš na to. Jo, král vršku, zníti nepřátelského vůdce. Tak, já ti... sem ti pošlu léčitele. Aspoň. Bacha, nehejbej z vesnic s těma zraněnejma. Já vím. Ten vlevo už se vyléčil v podstatě v té tvý jedné vesnici, ale ten vpravo je na tom špatný. Hezky, to spohnul dobře, protože bude vylečit vůbec. Dobrý, je skoro mrtvý. Tak, tady ten se taky může pohnout. Možná jak potřeboval tam nahoře pomoc, protože já ty si tam neumlátím, tím se moc zraněný. O, důvody s tím, bacha na ty kolik... Ty tam máš v té vodě, ty tam máš... Jaký vlastnosti v té vodě? Já jsem popis jednotky, mám to tady. 20% že mám horší ten akorát. Tak bacha na to, ty procenta jsou šílený, tak to většinou nedávají takhle do vody, i když... Jo, zabil jsi ho, máš skoro další úroveň s ním. No? A bacha, ty průzkumníci hodně rychle chcípají, takže to si ho hodně chraň, protože je to hodně vzácný tohle. Já vím. A ti mokřady tam jdeš s těma nagama nahoru postupně. Ty by se nám tam teď omhodili tam úplně nahoře a u té jedné vesnice, ve vesnici máš podstatě vždycky maximum. Takže je tam postupně nějak dostat přes tu vodu. No. Jo, když se něčím hejbeš, tak nic nevidím, to je to nemám zatím. Dobrý, já se trošku hejbuliš. A ještě... Tak, a ještě si trošku něco najím. Já si si všiml, jo. Počkej, já to teďko uložím, jestli můžu, počkej. Já to můžu to uložit, uložit hru. Teda já se bojím, že mi zabiju někoho z těch nahoře.
hrabila uložit. Ježišmaja, napsal mi to tady chyba, jak že se mluví? To? Ne. Čím se mluví? M? Se mluví. M. Tak mamlu a nemocný, takže to asi bude kašlat. Pardon, no se omlouvám, ale... Mě to nevadí. Bohužel, no zdravotní stav je zdravotní stav. Tak, já jsem teda pohnul s tím, co se dá. Já už vidím, jak se hejbí. Co to řeže? Tak se to léci vyřížel mezi sebou. To bude to mnohem jednoduché. A utočí na mě. On byl asi zapojen, no to je super. Jestli ne, tak ten druhý. Musí mi zabít toho oba, já myslím, že to načtu, protože já nechci o něj přijít také debilně. Ale tím pádem vlastně já svůj tak nějak neobjevím. Já jsem mohl dělat, co jsem mohl. Kde na tahu já? Ty ještě nepřítel, ale ty budeš na tahu. Já se tě pokusím... Pane, oni se, no to mě štve, že já se klidně desetkrát zase netrfím a oni se trfili po každý, ale úplně po... Vidíš to? Po každý ve všem, to mě fakt vážně hrada, jako to nehodlám. Tak už mu to můžu načíst, hro, prosím. Hro, můžu to načíst? Jako tady bude čekat 10 hodin, než to budu moc načíst. Vydrž. Ještě hraje lepete. Hraju půl hodiny. Půl šmapu ne, nedá se, takže já musím ukončit hru. Ano, opravdu chci skončit. Pak dát vytvořit, bacha, je tu nějaká další. Načíst hru. A škoduje. Tak jo, znovu se připoj. Budem začít. Mělo by to být během tvýho tahu. Jo. No, takže já ten svůj tah. Já to ještě tak uložím ještě znova, jen dokončí ten svůj tah, ale neklikej ukončit kolo, jenom udělej všecko, co chceš a předtím, než řekneš ukončit kolo, tak já to uložím a musíš mi to říct. Tak, já jenom pohnu tady vlastně s těma, můžeš ukládat. Dobře, jdu to znova uložit. Protože fakt, trefili se všichni po každý, to mě tak naštvalo. Jinak bych nechcíp, jako snad. 30, on má útok, ježišmarja 7k2, to je 14. Tak to mě mohl jeden z nich zabít. To má 9-2. Co je noc, den? Nevím. Tak jde ukončit kolo, je to uložený. Jo, dobré. Prosím, nezabijte mi ho, díky. No, proto jsem nikdy dohrál s Siglák, protože to je jaký provádě. Zásah. Jako zase teďkom, zásah. Ale netrefil se zázor. Teď se trefí, ajmo. Takže se jednou netrefil z nějakých 8 pokusů, to vážně ne. Takže znova. Já jako, tady to nechci tolerovat vyloženě, že z 10 pokusů se trefí po každý 9krát a já pak udělám 10 pokusů a netrefím se 10krát, jako. To mě dokáže tak naštvat. Kdyby se takové věci, proč je to takhle blbě? Tak, můžeš se připojit. Nevím. Ještě, že je to docela rychlý tady tohle, hop, hotovo. Tak. Hele, je to můj tah? Jak to, že je můj tah? Zase můj? Jo, já jsem tady měl chvilku ukončit kolo, nevím proč. Jakože jsem to mohl kliknout. A jenom mi to zešedne. Tak, můžeš to ukončit. Můžu? Jo. Tak, já jsem... To ne tentokrát. Stačí, aby se dvakrát netrefil. Když se dvakrát netrefí, tak bych to měl teoreticky přežít. Z kolika ti? 4? Krás, netrefil se. Zásah. Netrefil se, dobrý. A lepší jeden třetí. Zásah, nesmí se trefit. 3x se nesmí trefit. Skoro. Říkám, kvůli tomuhle jsem se nikdy nedostal ani přes druhou mapu singleplayeru, jako resky já na tohle mám smůlu, jo? Tak znova. Jdem začít. Mám tady ukončit kolo zase, jednou můžu ukončit kolo, i když nemám tah, což je zajímavý. A už mi to zase zašedlo. Zrupu, protože mě, já se trošku dělo připojuju. Aha, já už jsem tam...
PR po server se jich zahře dřív. Jo, jo, netrefil se to, je pořád, trefil se. Trefil se. Trefil se, úžasně. Nemůžou se jednou po každý netrefit, tak mě se stává úplně běžně. Zda se. A, to, a nejlepší je, že on má všechny výhody, on je ve vesnici, má maximální obranu 6, tady to se prostě, když bych já, když, jestli jsi všiml, tak když já jsem byl vlastně kým ve vesnici, tak jsem se pětkrát po sobě netrefil třeba, jo, úplně v pohodě. Jo. Ale když jsou oni, tak to prostě musí být jinak. Já určitě, že na YouTube, můžeš se připojit. Já určitě, že na YouTube prostě nikdo, není kdo by to v angličtině dohrál. Aspoň jsem nic takového zatím tam nenašel, protože... Vlastně se mi zdá, že podváděl, respektive já to podvádím taky, že také načítám, no ale nebaví mě to. Nikdy bych nedohrál. Zásah. Vedle. Vedle. Třikrát se. No. Myslím, že mi to zase nevíde. 8. Přežil jsem, haleluja. Konečně. Zkusím s tím letě kolem tam dostat, v dalším kole. Já se musím dostat, protože šmajem tam jde s dalšíma. Dobrý, dobrý. Snažím se uložit hru, nedaří se mi to. Díky za otravu, že mají dole. Čiže mi to doléčí, ten, protože tam zatím postojený. Uložit mapu. Ty jsem bral uložit, ježiš, já jsem bral uložit mapu, místo uložit hru. Proč nemůžu uložit hru, ty idioté, hro, teď mi to spadne, ne? Nebo něco, 100%. Tak, můžu najímat postavy. 10. kolo uloženo, uf. To je ty skin tady nahoře, jsou tady fokličený, 2 proti několika jsem úplně zlikvidovaný, jako. Neboj, neboj, já ti tamhle další kolo dojdu. Jo, ale on je furt doklíčený třema, to je špatný. To je hodně. No. Dobrý, já na něho budu moc zautočit. Tím. No tohodle. Přemýšlím. Když zautočím tady, nebo musím to volním to. Riskuju, že sám chcípnu, kolik mám 15. On útočí 3x za 5, když útočí 3x za 5, to je maximum 15, když on se pokaží. Trefí chcípl. Ale dám 3x9, to je lepší. Výsledek pojet, mám 93% šanci, že ho zabiju, a on má 0% šanci, že zabije. Chcípl. To se mi líbilo. Tak. Ohnivý dech a on se nemůže brát. Cípni. Cípni. Ach jo. Říkám, trefím se v 50% případů. A to ještě, když mám výhody, jako. No, ale ty se posunul s tím, já jsem tě nemohl léčit. To nevadí, už jsem byl doléčený jednou tuším, nebo ne? No, ne. Já myslím, že jsem byl ve svým tahu doléčený. Tak jo, jsou oba zranění. A oba je můžou zaútočit na toho, který má 15. A oba ho můžou. Takže potřeba, aby se z těch dvou zbavil a nějak by to tam zakryl. Ty je máš docela drahý. Půjdu na to, nebo? Jak to, že mi to nevyléčil? Ona neléčí? Ona šamanka, léčí, ale... Ale u mě šamanka nevyléčila jed. No to je super. Kam až doletíš? Si tady něco lohnu. Lohnu si tady zabít. Ahoj! Plus! Plus! Neříkejte mi, že se pokaždé netrfím. Uf. Její zkušenosti. I když teď na mě může zaútočit. Tenhle. Tenhle ne. Tenhle též ne. Dva na mě můžou zaútočit. To by mě neměli teoreticky zabít, když mám 35 zdraví. To by nemělo být možný vůbec. Tak jo. Počkej, to ubírám tak málo.
chcípni. Piu, piu. Hm? To si tento trošku... Chcípni, pojď. No, se to na chvíli vydržej. No. Tak. Na příští kterou zase někoho naverbuju. Já bych se mohl posunout tady již. Jak jsem na tom se zdravím? 42 z 48 to dá to bude. Plus. To jsem se vážně moc krát trefil, jako vůbec. Jednou jste v pokusu. To je prostě úžasný, já mám taky malý pravděpodobnosti na všechno, jako. Ten nedojde. Z vesničky. Když mi zautočí na ně, můžu ho zabít, teoreticky by neměl, kolik mám útok. 15. Takže já si tady jdu pustit. Plus. Co tam ten nedojde, to je dobře. Chce někdo z nich doléčit? Plachtiš, ten doletí až se. Jenom zůstaň tam, já ti vlastně říkám, nebudu na toho, tak já ti tam pošlu tu svoji medičku. Já tady přemýšlím. Ten plachtiš by mohl hodně snadno chcít, no, když ho pošlu tam. Dojdou do vesnice, dojdou ty svoje. Tak jo, plus, cože, nepřátelská jednotka, no, já jsem se daleko pustil tady vlastně. Jo, je tam troll, ale ti bojují proti sobě, jo, jsem to bojil. Má se smutný. Já si budu snout. Plus. Vidíš ty pravděpodobnosti? Vidím. Už víš, proč to načítám. Už víš, proč jsem nikdy nedohrál singlák, protože jako s takovouhle smůlou se to nedá. Říkám, z 10 run, klidně 9 run netrefím. Komplet to má přesně naopak. Tak jako to je úžasné. Co on má? Gladiátora smrti. 6-5 sekera zblízka čepel. On nemá útok na dálku, hele, my se to chtělo zneužit. Když mi jich tam vleze dostatečně jich. Nemám, já doufám, že nemám nějakýho. Zkusím ještě netáhl. Táhl. A musí vyrábět konečně po dlouhým čase nový jednotky teďko. Na ty pravý straně, jo, tady tomu již musím zařídit, musím nějak zachránit. Já tam mám žádnýho léčitele, nikdy jsem někde měl na polovině cestě léčitele, ne? Tady šli jedni. Léčitele, jak si dělal pif. Já to vím, ale to byly střední. Vlevě jel jeden léčitel, uprostřed léčitel a napravo nemám žádný léčitel, to se mi nějak nezdá. Nemáš. Kolik mám peněz? 56? Ne, to je plus 56, já mám 180. Dobře. Takže jeden šaman, druhý šaman, ne, to jsem chtěl dát nejvíc, semka gladiátora, ne, rváče tedy, gladiátor je to pozdějc, semka bojovníka, semka rváče, semka plachtiče. Haha, mám uprostřed jednotky. Můžeš se začít pomalu. Další kolo by si mohl naverbovat plně a jít se přesunout tady do středu ke mně. Já ti vždycky každý kolo, já si vždycky je naverbuju a pak ti uhnu a ty si tam vlezeš, naverbuješ a zase uhneš zpátky, chápeš ne? Jo, chápu. Jako já si teď naverbuju potom u sebe, takže to máš dobrý. No můžu z toho uhnout, ale nemůžu, ale to je vtipný. Takže teď abych to uložil. No. Ano, přepíšu a předávám ti tak. Ještě 5 minut, pak budu se dokončit nahrávku.
Tak musím zachránit i tam nahoře, protože tam je docela velmi hustá fronta. Jo, už tam jdu. Momentálně bojuji na 4 frontách a ty ani na jednu. Rychlejc běžte, elfové z proradní. Já mám výhodu, že lítám, takže já mám docela velký dosah. To je ono. Tam co je zabít? To je skoro mrtvý, já myslím, že ti chcípne teď. Kolik má zkušeností? Jenom 3 z 26, to není ten, co má hodně zkušeností. Ten vlevo je ten, co má hodně zkušeností. Toho vlevo musí strážit jako okou hlavu. No, teď se netrfím. Sakra. Tady si trošku pomůžem. Nedávej ukončit kolo, já to uložím, protože nám tady zase někdo chcípne, je mi to úplně jasný. No. Takže oni mají... No, tamhle už je nepřítel. Co oni mají? Oni mají trola. Troll. Mně se osvětěla ta jízda. Jedno. Nemáš moc mágu, jo? Ty máš tady jednoho mága. Ty máš jen jednoho mága? Já to většinou prostřídávám pravidelně, abych měl odpověď na všechno, takzvaně. Jako, já jsem moc mága ani tak nepotřebuju. No, tak. A jdeme teda sem. Tak, s šerfikem už teda vyrážím. Tak, můžeš uložit. Tak, kdo nám chcípne tentokrát? Tam na vrchu možná můj chcípne, protože jestli tento tak, oni se zaměří jenom na moje. To jsem se obával. Ano, všechny rány trefí. Vidíš, úžasný, ne? Hmm. A je dole, ten nejdůležitější, takže já automaticky načítám, jako ten byl skoro na tom. Prostě všechny rány se trefí, jo. Takže já to načtu. Můžeš. Můžeme začít. No, já připadu. Stačí dát ukončit kolo a znova. Dokrát netrefí všechny svoje debilní rány, jako. Ten pravej, tam ten, když chcípne, tak to není zas takový, protože se snadno dá nahradit, protože oni nestojí tolik, co já. Netrefil se, zvláta. No tak. O, vidíš to po něm. Takže znova. Já ale další kolo tam bych mohl dojít s tím, s bojovníkem, takže... Že i když chcípnu, tak no ale vlastně jo, zase on se zaměří na tebe. Ne, potřeba stáhnout slabý jednotky a poslat tam silnější jednotky. Možná jsem se měl stáhnout minulý kolo, ale to by nevím, jak moc pomohlo. No, to by moc nepomohlo. Pokaždý se trefil, vidíš to? Pokaždý se trefil, pokaždý. Hele, to už ne. Ne, mě to vadí, protože já bych rád viděl tu pokračovou jednotku té jízdy, protože tu vidím, tu sad jsem nikdy v životě ani pořádně neviděl, protože vždycky chcípnou. A teď máš skoro, stačí jednou z nich zabít a máš všechno zdraví zpátky, víš? Když bys toho vpravo zabil, tak máš všechno zdraví zpátky. Problém je, že to se netkne nepovede. Tak. Jseš tam? Já jsem tam. Hmm. Prefab. No, netrfab. Zásah. Úžasný. To 5 ran, 4x se zasáhli. Proč? Já bych se netrefil ani jednou, ale ani jednou, vyloženě. Načíst hru, ano, opravdu chci načíst hru. Tak, můžeš. Vypadu. To je prostě, dokáže tak nedáme, no. To je jediné, co mě štve na tyhle ty hře, že prostě, já nevím, ty pravděpodobnosti nesedí. Vůbec. Jo. No hurá, netrefili se. Říkala, že tady ten se trefil po každý. Zase jednou. Když se netrefí ten jeden, už je dvakrát za sebou, tak se trefí ten druhý dvakrát za sebou. Jo. To mně by se nestalo, to mně se nestává, že se trefím prostě, kde zadám W s dvouma jednotkama, abych se trefil prostě 4x s dvouma jednotkama. To mně se nestane snad. Tak zase.
To je úžasná nahrávka. Kolik má zdraví? Má 19 zdraví, to je taková... To je 5. Potřebuji způsobit 20, způsobuju 5, 7. To nemůžou. To nejde prostě takhle. A to ještě pak přijde ten další, to přijde ten debilní troll. Já zkusím načíst tu předchozí hru a ty s ním, neže to zase zabijou mě nějakýho. No, to zabijou tebe. To je úžasný tohle, to fakt. Počkej chvíli. Když uhnu já mám zdraví, ne, 15. Počkej, tady ten má 33. Při dalším načtení až tu jinou hru. Hele, netrefili se, škoda, že se tady ten trefí po každý. Ten prostě není možný, aby se netrefil, ten se trefí po každý s tím mečem. Který dává za 7, jako úžasný. Proč já nemám takový zásah, proč? Já zkusím předchozí hru, já tady mám 10 obyčejnou. A to by mělo být na konci mýho tahu, nebo na začátku mýho tahu. Zkus to. Podíváme se. To je na konci mýho tahu předtím, než si ty táhl. Mhm. Tedy ho máš zdravýho všechno. Počkej, já mám nápad. Mohl bys s ním tam táhnout nahoru, s tím, který ho má hodně zkušeností, ale neútočit s ním. Na to místo, chápeš? Neútočit? No neútočit, protože když ho budeš... Počkej, co budu útočit? Můžeš na toho pěšáka zaútočit z dálky? Ty, počkej, proč jsi byl minule zraněný? Proč byl ten tvůj průzkumník zraněný, že na něho můžeš zaútočit z dálky? Na toho. Já jsem útočil zblízka. A proč útočíš zblízka, když můžeš z dálky a on se nemá jak bránit? No vlastně, to je už jen takže. No, to je nejzákladnější věc, já jsem si říkal. Takže tak udělej a napravo to sami. Jo, napravo to sami. Jo, ale první asi to leci trochu pošlo vlastně pod tebe. Jo. Nemám tak, takže musím ještě tak ukončit. Jo, já mám, no to já jsem myslel, že máš tak ty, dobrý, tak jo, ukončit kolo, hop. Můžeš. Já tady přeruším nahrávku a zkontroluji, mezi tím všechny posuň, ale s nikým zatím neutoč.